Rozjíždí se Otto Stenberg. Dává gól. No a odpovědnost si bere na svou hokejku kapitán Eduard Šalé. Je to gól! Šalé to za ten puk mezi betony a vyrovnává na 2-2. Kázal Čepelí protlačit ten puk, který proskákal za švédského brankáře. Otto Stenberg si zopakuje nájezd proti Hrabalovi. Tyč k katské straně. Se rozhodl, že to opravdu vezme do svých rukou. Který zakončí český kapitán. Bronzový a s ním celý čas. Úlohu ve 13. sérii, kdy musel skórovat. Zvládl to a potom Eduarda Šalého. Výtečně to zvedl nahoru, znovu backhand a potom, jak se roztáhl, tak už to šlo nahoru. Tohle je zasloužená medaile a vzal si to šadu na starosti Eduard Šalé v těch nájezdech a další z hráčů, který na to má největší podíl. Michal Hrabal. Výtečné nájezdy, zůstává pořád v klidu a nakonec se mohl radovat s českými hráči, kteří naskákali.